Helejte, a jaký máte číslo bod? Proč? No jako to je stejný jako s tou sedačkou, no. Byste chtěl taky boty no. Půjčit? Boty ty nepůjčujeme. Ne. Sedačku půjčujeme, to není problém. To je večer 25 tisíc a můžete jí mít 3 hodiny. To není problém. Ale boty ne. My to máme hnedka hotový tohleto, takže jo. To by bylo. Dobře. A ještě nějak se zeptám. Nějak vám došla řeč? Ne, já si užívám ten pohled takhle jako hodně zblízka. No tohle praví, no. Vy jste mi neuvěřitelně podobnej. To bych neřekl. A ten smích, to jste nějak nadřel jako, nebo? Ne, to už takhle mám. To takhle máte, jo? To je váš přirozený smích? To je můj přirozený smích tohle. A co děláte 14. února ve středu? To nevím to. Proč? No my máme představení na Černém mostě a mně se to moc nehodí, on je to Valentín, tak jestli byste za mě nezaskočil, že vlastně teďka bychom se mohli v podstatě... No víte co, pane Kopáčku, jestli dovolíte, já bych si zase radši vlez asi tam a vy byste mohl si vlíct sem tady, pak budete moc mluvit o tom, co byste potřeboval. Dobře. Jo, a já bych si ještě tam, si jo? Zeptám. No, ale všechno se to odehrává v vašem divadelním spolku Zase to, že? Ano, Zase to. No a hrajete to vlastně jako představení, kromě teda vašich jiných představení ještě. Přesně tak. Ještě samozřejmě tohleto, my máme v podstatě teď nacvičených pět her. Mm-hmm. A aktuálně teď hrajeme hru Kájínek. Tohleto samozřejmě hrajeme taky. Jo. A tak nějak neustále. A kde to hrajete? Tak nejčastěji Malostranská beseda. Malostranská beseda a pak ještě... A pak, Vance, pak divadlo Troníček. Tam jsme hráli, to je taková naše jakoby domovina, tam hodně zkouší. Vy jste taky ještě ženatej? Já nejsem. Nejste, já jsem si myslel, že už asi. Ale byl jste, ne? Byl, no. Byl. A nedopadlo to nějak. Nedopadlo. Myslíte, že kvůli divadlu? No kvůli filmu vlastně. Kvůli filmu. Jo, vy jste, já jsem koukal, vy jste jaksi aktivní a agilní, že jo? Vy pořád něco produkujete, ať už filmy. Ty filmy jsou taky zajímavý. Jsou, my jsme teďka připravujeme nový film, který se bude jmenovat Thomas Bells. Thomas Bells. Ale hrajou tam jako fakt jako hvězdy. Ale je to punkový film. Mm-hmm. Ale co jste to dělali předtím? Předtím jste dělali nějaký film taky velice dlouho, že jo? Předtím jsme dělali Babičku. Babičku, jo. A nepak to bylo doopravdy, já jsem hrál Babičku. Vy jste hrál Babičku? Já jsem hrál, no... Čili avantgarda evidentní. No. Taková parodie na Babičku. Jo. No, takže prostě... A to je správný, to se má, to se musí takový věci dělat. Někdo to dělat musí. No to je právě ono, tak jako šlápnout se musí do toho, do té kultury, jako přece nebudem furt chodit na blbce k večeři, že jo? Jako, no, bude. No rady, co to budem dělat, jako. No tak vy, pánové, jestli to tak odhaduju, tak to je taková vaše zábava, ale ještě občas musíte dělat živobytí, ne? To je pravda. Že jo? A to, jak tam si poradíte? My děláme spolu v práci. Jo, vy děláte spolu v práci. My pracujeme spolu pro jednu firmu. Mm-hmm. A Jindřichovi to moc jde, protože on pracuje dokonce pode mnou. Já jsem jeho vrchní... On je podřízený. Nepodřízený. No. Jo, takže já, když třeba mu nejde na zkoušku nebo má nějaký výmluvy, tak já mu to hned odstolím práci. Aha. Strhnu mu peníze a prostě jako... Takže on teď se bojí, takže chodí včas teďka. Dobře, no ale co děláte, pánové? Tak jako když chce dělat někdo kulturu nebo umění, tak často musí dělat kromě toho ještě něco. My jsme manažeři. Boba. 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 Takže to... jo, jasně. A řídíte co? Řídíme správu a údržbu objektu. Aha. I v noci? I v noci. No, v noci. Jo. A vy jste tam často spolu? My jsme se potkáváme v kanceláři, když Jindra si přijde něco jako okopírovat, aby se ukázal, že je právě v práci. A jinak jako se nevidíme, protože on je v terénu a já tam ty kanceláři bejvávám častěji. No. Aha. No dobře, ale vy jste se poznali v té práci a pak jste začali dělat divadlo? Ne. Ne. Ne, ne, ne. My jsme se poznali vlastně s Martinem na inzerát. Na inzerát? No. Vy jste scháněl kamaráda nebo jelikož... co? Díky, ne, díky, no, co? Ne, já to musím vysvětlit. Já jsem nescháněl kamaráda, jsem scháněl bubeníka do své kapely. Aha. Já mám kapelu Revival Blues Brothers a tehdy jsme měli prostě potřebu mít lepšího nového bubeníka, mm-hmm. Tak už jsem byl v takové zoufalé situaci, že jsem teda dal inzerát a tenkrát to dopadlo tak, že vlastně přišel Martin,
pěkně to mělo všechno nacvičený, sešláplý, takže jsem ho přijal. Tehdy jsem teda jakoby já teda dělal vedoucímu jemu. No a pak se to otočilo, protože já jsem nastoupil vlastně do firmy a, aha, a tam teďka dělá vedoucího. A už se pak nemusel tolik cvičit na bubny, protože pak najednou vlastně on už takový ty prohřešky, co já jsem tam měl v té kapele, tak najednou vlastně jako už to nevadilo. To. Nevadilo. A vy jste teda ten autorský typ hlavně u Zaseta, jo? No. Jo? No. No a vy toho máte dost, jsem koukal, jako to máme, na repertoáru. Máme vlastně 4 hry a tohleto show. Připravujeme teďka 5. Mm-hmm. hru. A jakou? To se bude jmenovat, zatím to má pracovní název, se to jmenuje Terrarium. Mm-hmm. A mělo by to být o chlapovi, který teda jako má hodně moc peněz. Mm-hmm. A já když to zkrátím, tak pozve teda jako na tu večeři zase ty boháče a on má něco, co ostatní nemají. A to je právě to terárium, ve kterém je bezdomovec vevnitř. Aha. A teď se snaží to všechny zobchodovat, protože to je opravdu něco, co je artikl. Čím smutnější příběh ten bezdomovec má, tím je větší, má jako větší hodnota, cenu, ano, má větší hodnotu. No, a pak se to tam jako proplejtá, má to takový. No tak to je docela pěkný. A to, co máte teď na repertoáru, kdybyste to tak stručně prošli? Pán? Teďka hrajeme Kájínka. Kájínek, to je hit teďko sezóny, ne? No, tak je jako a není, ono je plno lidí, který jako zase, my jsme se bohužel vezem, nebo možná bohu díka, bohu, nevím, prostě vezem se na té vlně té jeho popularity. Vy jste to hráli už předtím, než ho propustil? My jsme to začali, já jsem to napsal v roce 2016 a oni ho na jaře 2017 pustili. Aha. Těsně před premiérou nám ho pustili. Takže jsme to museli, já jsem to přehodnotil, takže jsem to si musel přepsat. Nicméně, on se nám to nehodilo, my jsme byli asi jediný, kteří nebyli šťastní z toho, že ho pustili, protože nám se to nehodilo do toho konce, že jo? Teďka to najednou neštimovalo s tou realitou. Tak proto jsme vlastně udělali vlastně šus Jana Krause. Jako v nouzi. Tí nouzi. No co jinýho, no. Co jinýho. A já jsem to mezi tím přepisoval, až jsem se dopracoval vlastně k tomu podzimu, kdy jsme to teda odpremiérovali a on tam potom přišel dokonce. On přišel se podívat na sebe, přišel, taky no. Jo. Přišel se podívat na to, no, přijel. Čili vy to máte na tom trošku postavený, že? Jenomže vlastně to je právě to možná i špatný, že protože tak se rozdělili ty tábory, někdo furt jako, že mu snad jako dělám nějakou slavobránu nebo něco takového, vím, že to bylo opravdu jako shoda. Nezávislý na tom. My jsme neviděli ty doby, že ho pustili, když jsme to psali, že já jsem to psal. Tak že byl nějaký dokument teďka. Jo, a to se dá trošku odhadnout, co teda chystáte, jste říkal toho Tomase Belse. No Tomas Belse film. To je film. No a co chystáte za to, aby jsme odhadli, co se bude dít za divadlo, co chystáte? No to je terárium. To je to terárium. Terárium. No a pak, no dobře, ale jak často to třeba hrajete, nebo když bych na to chtěl jít, jako nedej bože, to bych musel být v nějaký kulturní krizi, ale... Ne, tak já myslel, že se na toho 14. února domluvíme. 14. února? No. To nevím ještě, no tak on je divný jít na sebe jako, ale musím říct, že jsem to ocenil nejenom ne, že byste šel na sebe, že byste tam šel místo mě. Jo, že bych zaskočil. A no. Co budete dělat 14. Já si budu s manželkou užívat Valentína. Jak dlouho jste ženatej? No poměrně krátce právě. Ještě. No to vypadá, když slavíte ještě Valentína. Jak dlouho? 2 roky. No jo. To jste uprostřed oslav, že jo? No. Ještě něco máte, pánu, něco, co souvisí s konkrétní osobností nějakou? Ne. No takhle, máme, připravujeme další sérii vlastně nových hostů, kde bude Angelina Jolie, jako Lara Croft, jako... Jakých hostů, jako ty budou hostama kde? Show, jakoby druhý díl takový. Jo, čili vy budete mít hosty od Angela třídu. Merkelová, ta tam musí být. No to bestie. Bestie, ta show umře. Ale my tam vlastně budeme mít takový hosty, který vy tady jako třeba mít ani nebudete nikdy. A Merkelová tady asi bude taky. Taky? No tak to je okoukáme, aspoň si nakoukáme, aspoň. A jak záleží to, komu přijde dřív, že jo? Jo, no. A jak vypadá to nakoukávání, že si to dáváte zpátky, kolikrát? Hele, já jsem Kájoše třeba viděl 160krát. 160. Ale myslím ty videa, ty dokumenty o ně. Ty dokumenty. Ty jsou krátký, ty jsou krátký. No a třeba Hejmu? Hejmu jsem viděl tak asi třeba 50krát, no. Ježišmarja. Že já jsem jako potřeboval jako se k němu přiblížit, a to je jako těžký docela. Je? Jako a vy? Taky tak dlouho? Ne, já jsem to nemusel studovat tak dlouho. Jste to ani neviděl možná, ne? Ne, tak já vás sleduju, já to mám, pro mě je tohleto oblíbený pořad, takže já myslím, že jste to ani neviděl, jste si jenom nalepil toto a šel jste. Ne, no tak já jsem se trošku lek, jo, když Martin přinesl vlastně ten nos, tak já jsem dostal strašný strach, že budu hrát, že po mně bude chtít nějakýho Sirána z Bergeraku a tohleto, a pak teda říkal, že budeme dělat tohle show, tak jsem se uklidnil. Uklidně, ale... To je vlastně jako moderní Siráno, že jo.
Ale tak jako nakoukal jsem vás, ale nebylo to tak jako cílený, že bych pak už jsem samozřejmě jako hledal ty detaily, aby se to tomu co nejvíc přiblížilo. No tak ale muži hrají svoji roli po celý život žen. Po celý život vůbec všech. Já bych ano. Ještě, aby se druhý autor nezlobil. Vy jste doteďka měla pocit, že to odumře nějak? No, to já jsem si před 50 myslela, že 50 končí život a začíná průměrno, šedo, nezajímavo a smrt. A pak jsem dospěla do toho věku a zjistila jsem, že život 50 je vlastně hrozně fajn. Takže to je optimistická kniha plná nadsázky pro ženy, které se bojí, pro mladší ženy, které se bojí té věkové hranice a pro starší ženy, které jsou z toho nešťastné. Víte, co je znakem ale mladší ženy? Ona si myslí, že jí nikdy 50 nebude. To je znak mládí. A nemusela, po přečtení té knihy by se nemusela bát, i když pravdou je, že mladší žena si to asi nepřečte. No, tak se bude bát a tak nebude ne věřit. Nebát, ale proč by četla tohle, když je mladá? Že? A když jí nikdy nebude 50? Ona si přečte smutný život 30. No, to je tak je, veselý život 50, to tečí. A tady smutný život 30, to se jí týká, protože je 30, že jo? To tak je. To je skvělé a je výborné, že děláme v televizi takovou osvětu, protože řada mladých vás mě bude následovat a... Já myslel řada mladých vás. Pak jste se mi tam přifařila s 50, no ale nevadí. Nás bude následovat a půjdou k oltáři a nebudou žít v nesezdaném soudu. K oltáři nemusí. My lidi k tomu na Slovensku to spoplatnili, to víte o tom. A teď to zas museli zrušit, protože se lidi vzbouřili, že civilní sňatek nic nestojí a církevní stál 50 korun na Slovensku. To znamená, všichni šli... U nás to je zadarmo, protože církev restituovala, jak to má už v nákladech, ale... Ovšem svatba zadarmo není, takže... Svatba zadarmo není. Ta předmanželská smlouva má význam jenom pro dělení majetku, lépe řečeno, protože by nevzniklo společné jmění manželů a vy byste získával na svoji hromádku peníze a já bych získávala na svoji hromádku. Jak to? No, tak. Společné jmění manželů chrání tu ženu, většinou ženu, která čeká děti nebo která si pořídí děti a má menší příjem. Takže když bychom ji dělali my dva, tak se dá předpokládat, no vy byste ještě mohl být děti, já už ne. Já mohl, no. Takže to jí můžeme udělat. A zůstanou vám vaše příjmy a mě moje příjmy. I moje děti příjmy. Mi zůstanou, ale pojďme to jako, je to trošku taková abstrakce, ale... To já bych samozřejmě dokázala, to je úloha nás advokátů, ale vraťme se na začátek. No, už jsme teda na konci. Vidím, že bychom stejně do manželství vůbec nevstoupili vzhledem k těm rozporům, které máme. Nemáme. A to jsme se nedostali k majetku vůbec. No, teď já jsem chtěl s váma probrat majetek. Jak bychom to dali do té sex dáme stranou. Sex dáme ho do oblasti koníčku. Dobře. Ano. Že si nebudeme hobby nijak jak si stanovovat. Problém je v tom, že tu smlouvu musí sepsat notář a notář by vám to rozmluvil. My jsme šli spolu k notáři. A notář by řekl, tohle to tam prostě nedáme. Protože jako ten to sex. Jako ten sex no tam ne. Nedáme, nevěru tam nedáme a další no věci, to ne, které... Ne, ne, žádný hobby, ale... Majetek. Majetek. Takže. No a teďko třeba, vy byste si chtěla chránit, co máte. Ano, a na no, to nepotřebuji... Což je co? Třeba koně mám. Vy máte koně? Mám koně, protože mám dceru... Jak starýho? Teď se dívám na dceru, která mi ukazuje, že 10 let, takže... starší koník, no. No, pro jezdecký sport, dcera jo, jezdí to, na jo, koně. Jo, to je tak... dobrý. Dívali jste se mu na zuby? Já určitě, i na rentgeny. Chci jenom říct, že toho koně bychom nemuseli vůbec vypořádávat v té předmanželské smlouvě, jako protože ten je stejně můj. Toho byste ani manželstvím se mnou nezískal. Toho bych vám musela darovat. Jako já bych získal všechno, kromě toho koně, jo. Vy byste získal, kdybychom nedělali manželskou smlouvu, tak byste získal jenom to, co si vydělám po svatbě. Ne po to, svatbě. Co mám v tuhle chvíli. Takže pokud jde o můj majetek, který mám teď, pokud máte ten obrovský majetek z hereckých rolí a podobně, který máte vy teď, tak ten vám zůstane... Jste tak dostala jako... nějakou vtipnou kaši, ne? Něco na vás vlítlo, ne? Si mě inspirujete. Ne, ale počkejte, dobře, ale já jsem vám říkal, vraťme se jako zpátky. Ano. Jako, že jste se narodila do takových poměrů, jaký máte dneska. Ano, rozumím. Já do těch, co mám dneska, ty se skoro nelišej. A
Teďko si to dělíme. Čili hned jsme u toho. Koně vy nedáte. Předmanželská smlouva má jenom ten význam, že od svatby už to nebudeme nabývat majetek dohromady. Mě zajímá ten kůň, kurník. Tak prostě všechno budeme mít napůl, ale kůň bude váš. Budeme mít všechno napůl až od okamžiku, kdy se vezmeme. Mě zajímá ten kůň. I když ho máte před okamžikem, než jsme se vzali, tak mě by zajímalo, jestli tak lpíte na tom, že kůň bude jenom váš. No jestli budete tak úžasný, že vám ho daruju. Ne, daruju, já chci mít půlku koně. To jinak. Já chci mít s váma koně na půl. Když jsme jako manželé, tak na půl. Ano, ale to si ho musíme koupit po svatbě. A bez předmanželské smlouvy. Ale proč? Vy jste si ho koupili a řeknete, Honzo, půlka koně je samozřejmě tvoje. Třeba jako novomanželský dar. To je možné. To vyřešte, to nevím já. Dobře. No, takže a co vy za toho koně nabídnete? No co bych, já nemám koně. A vy chcete jenom tak, abych do manželství dala vklad koně. No když už ho máte, tak proč byste mi nedala půlku koně? A kdybych měl koně, abych vám ho taky půlku dal. A čeho vy mi dáte půlku? Nemám nic, co bych se dělil. Jako já nemám koně, nemám nic, jako co bych vám mohl dát půlku, ale dal bych vám půlku svý duše. Ale mě by se možná jako ženě vyplatilo, protože pro ženy je výhodné vstoupit do manželství, abych vám dala půlku koně, abyste si mě vzal. To se dřív tak dělalo s věnem. A vzhledem k tomu, že muži se dneska nechtějí ženit, kdo ví, jestli na to zase nedojde. No, za půlku desetiletýho koně, jako... On to zase není taková pecka. Skáče 160 cm vysoko. Skáče. I s dcerou. No, když má dobrou náladu kůň, tak skáče, ale já to beru jaksi z majetkově. Kolik tak stojí takový kůň, 10 let starý, no. Ať už skáče, kolik chce. No. Půl milionu. Půl milionu stojí tenhle kůň, jo. To stojí i 10 milionů. No to vy má, toho vy nemáte, toho za 10 milionů. A toho byste mi mohl koupit. Měla za 10 milionů, tak už jsme na radnici, no. A já bych dělal... Ne, ale čili do těch předmanželských smluv si lidi dávají právě tyhle svoje věci. Víte, co si dávají do smluv nejvíc? Že mně zůstane to moje, vám zůstane to vaše a když se rozejdeme, tak já nemám vůbec žádný nárok na to vaše a vy nemáte nárok na to moje. Že to bude tak, jak to bylo, než se vzali. Proč by si v tom případě ty ženy, ty muže brali? Proč? Jste si, to je jako řečnická otázka? No, v tom případě totiž žádná ochrana pro tu ženu není. Prosím vás, i to je důvod, proč my právníci rozmlouváme ženám, aby podepisovali předmanželské smlouvy. Vy jim to rozmlouváte? Ano. Ty alimenty ten muž platí podle toho, kolik vydělává? Ano. To je taky zvláštní, ne? Jak jinak byste myslel, že by se to mělo... No tak máte zdravotní a sociální, má strop třeba, takže měl by jaký strop? Musím říct, že v posledních letech ústavní soud rozhodl o tom, že výživné by mělo mít strop. No, tak zejména pokud je tatínek milionář, ale skromný, typu Zuckerberg a podobně a chodí třeba v jedných riflích a v jedné košili. No to dělají ty bohatý schválně, jako... Ale je řada milionářů, kteří nechtějí ty děti rozmazlovat a dávat jim 20-tisícové výživné. No. Takže ústavní soud už řekl, že to je v pořádku a že není třeba, aby to výživné bylo 150-200 tisíc měsíčně, že to už není výchovné. No ne, tak tomu dítěti je 5 a bere alimenty 150 tisíc měsíčně. Dneska... Umím si představit tu ženu, jak se o něj stará, opravdu jak o poklad. Nabumbej se, hlavně ať ti je dobře. Já si myslím, že to, co naznačujete a to, co řekl ústavní soud, že je rozumné, protože vyšší výživné v hotovosti mamince, než řekněme 20 tisíc, když dítě má standardní potřeby a nechodí třeba na soukromou vysokou školu, takže to není nezbytně nutné. Takže ta tendence soudního rozhodování, řekla bych, že je velmi rozumná. No to vám taky nemusím říkat. Prosím vás, kdyby bylo fuk, jaké máme pohlaví, aby jsme si vystačili sami se sebou všichni. Jako já to nesnáším vždycky. A taky ta odlišnost, je to hezký mezi mužem a ženou, ne? No určitě, my bychom bez vás nedokázali existovat.
No to je objektivní pravda. Ani žít po 50. A my bez vás taky ne. Nic krásnějšího než žena není. No, takže já nevím, proč mezi nás vnášejí ten rozkol těmhle hnusnýma teoriema pořád. Taky nevím a naštěstí si myslím, že to je jenom malá skupina pomílených jedinců. Takových hysteriků. Ono někdy je poznám tak bez dálky už. Mají takový nedůtklivý výraz, jsou podrážděný, většinou samotáři a oni to tak buntujou okolo sebe. To je třeba eliminovat, protože oni zničejí celý večírek. Možná mají-li tento pocit, možná vymřou. No, ale pozor, ono to hnutí, jak si má v sobě ten element té rovnoprávnosti, že jo? Tak třeba třeba dospějí, protože... Me too? No. Jak reagujete na me too tady? Tak já ne. Vy jste jako... Me not. Nechci... Nechci s tou aférou mít nic společného. Ne. Divný, ne? Divný. Ale zase na druhou stranu, oni vám neřeknou, na co ty, co skutečně někdo násilím obtěžoval a proti jejich vůli. Já vždycky říkám, a o tom není pochyb, tak ano. Samozřejmě to je nepřijatelný obtěžovat. Kriminální činy ty nechme být. Ne, nemyslím kriminální, ale že někdo dotěrnej, hnusnej, no tak chápu, že ta žena řekne odprysky nebo ti dám k soudu. Přesně, tak je třeba se ozvat a něco říct. No, ale oni jsou sticha a pak po 30 letech řekne, sáhl mi na nohu. Co pak to sáhl mi na nohu a já jsem to vydržela, abych dostala tu práci. No. Tak to byla oboustranně výhodná spolupráce a směna. To dokonce ještě ona to měla jednodušší, protože ona jenom seděla, on se musel natáhnout, najít nohu, teď riskoval, že mu dá facku, že jo, nebo něco. No, mohla dát ránu. Mohla, ale chtěla tu práci, rozumíte? Já vím, on tady chybí ten, kdo by řekl, no kdybych nemohl sáhnout na to koleno, tak by to dostala ta, co bych jí sáhl na to koleno. Možná. Asi. Nebo z toho to asi vyplývá. No to máte pravdu, ve soud řeší to, když se ty lidi nedohodnou, že jo. No dobře, ale z hlediska toho, o čem jsem mluvil, že manželství je nějaký právní institut. Ano. A je pak jako, když jsou druh a družka, tak pak se musí dokazovat, že byli druh a družka, ne? Nebo je to trošku jako komplikovanější? Není vůbec žádná právní úprava pro druha a družku. Není, je to právní vákuum, přestože Ježiš, polovina národa žije... Právní vákuum dokonce. No já myslím, že vy zrovna žijete v nesezdaném soužití. To se pletete, no a to je vaše věc. Tak dobře, tak... Tak to jste mi já o to sympatičtější. Já jsem sezdanej několikrát. A vždycky parádně. Co pak A v takovým právním rámci, až jsem odvázaný. Jako. Co pak několikrát? Otázka zní, jestli teď jste sezdaný. Pořád. Tak výborně, pořád to je sezdaný. V pořádku. Já jsem chráněný zákonem. Manželství chrání většinou toho slabšího? To je otázka, kde... Proč myslíte, že hned letím na radnici? No, ale nicméně, vy nechcete zmiňovat to ministerstvo spravedlnosti, ale vy jste jaksi v advokaci, vy jste dneska ano. advokátka ano. a vy máte určitou specializaci na rodinný právo, že ano. jo? To se mi zdá zajímavý, protože to manželství, to je tady takový nakloněný, jakože já patřím k těm příznivcům, co si myslí, že manželství není nutný, ale druhá pravda je, že když se začnete zaobírat tou právní stránkou, tak zjistíte, že je to poměrně katastrofa bez manželství. Lépe řečeno, že z právního hlediska manželství pořád dost důležitý, že jo? No, tak jedna věc je ten virtuální právní svět. To je no. taková laboratoř, ve které právo funguje a řada poslanců a politiků si myslí, že když uzákoní nový zákon nebo přijmou nový zákon, že bude nebe na zemi, že tím se všechny nešvary odstraní. Ale v praktickém životě to moc nefunguje, takže já naopak teď po překročení té 50 a po 30 let v advokaci klientům spíš rozmlouvám použití práva. Takže spíš jim říkám, pojďme vymyslet nějaké jiné nástroje, než abychom šli k soudu. A už jste někdy slyšela o tom, že muž se rozved a nezbylo mu nic než taška? Mám jednoho klienta, který je
nevěrný svým ženám, své ženě, vždycky se ožení, povije dítě, postaví dům, pak je nevěrný, strom, pak je nevěrný a rozvede se, a protože uznává, že to zavinil, protože byl nevěrný a pořídil si dítě někde jinde, tak celý dům a veškerý majetek nechá té ženě a postaví nový dům pro tu další ženu, a už jsem ho takhle rozváděla třikrát. A to je jeden případ. To je svatý Josef v podstatě. Ale a proč mě o něm vyprávíte? Já jsem mluvil o tom případu, kdy ten muž má dům, povije dítě, zasadí strom, žena mu je pak nevěrná, rozvede se s ním a jemu zůstane aktovka. Tý má předmanželskou smlouvu anebo rozvodový list nebo nějaký. Protože statisticky si muž rozvodem polepší a žena pohorší. Statisticky. Většinou to tak bývá. Jo. Výjimky samozřejmě existují, určitě se najdou ojediněle muži, kteří jsou na tom potom hůř, ale většinou jsou na tom hůř ženy. A to je paradoxní, protože ženy podávají návrh na rozvod častěji než muži. Ženy opouštějí muže, odcházejí, vyhazují muže z domácnosti kvůli takovým drobnostem, jako je nevěra, a pak na to dojedou, protože jsou na tom hůř. No, ale když panikařejí takhle, tak... Já řadě klientek rozmlouvám i, aby se rozváděli. Dojíždím do Prahy, jsem mimo pražská, a pak bych řekla, že jsem blondýna. A blondýny to mají na světě jednodušší. Proč si myslíte, že jsem tak dlouho blondýna? Ne, to chápu, ale druhá věc je to cestování vlakem, to je ohromná záminka k některým zajímavým konverzacím. Výborný, dojíždím 15 let, s řadou spolucestujících už se znám, tykám, mnohé jsem rozváděla, kde co o nich by. A z těch, co jste rozváděla, některé jste si vzala? Já jsem 30 let pořád s jedním manželem. No to je pravda, to jste už říkala minule, pořád to drží, jo? Pořád, já si myslím, že to my rodinní advokáti bychom měli takhle říkat, jde, aby tak Kovářová Kobila nechodila bosa. A vy se vidíte denně s manželem? Ne. No tak to bývá. To přispívá k dobrému manželství. Ano, ano. Kolikrát do roka se vidíte? Představte si, že se na sebe i těšíme. Ne, já to chápu. Taky se na sebe těšíte. Podej. Tak to ještě... Teda jako já se těším na svoji ženu. Na svoji ženu. Ještě myslím, že k tomu je třeba to brát trochu s humorem a nedívat se do jeho mobilního telefonu. No to vůbec. Radši, že jo. No ne, to vás napadlo, jo? No mě ne, ale řadu mých klientek. No dělaj to. No. Přijdou, řeknou, já jsem projela manželovi mobil a našla jsem tam ty dvojsmyslné SMSky a ty fotky. Tomu se teď říká tichá nevěra, nebo já. Že si pošlete smajlíka a hned je to svinstvo, prej. Teda, když to najde žena, že jo, to... Když pošlu smajlíka nějakému muži, to kdyby... takhle jsem byla nevěrná určitě mnohokrát. No, já vím, ale podle těch novokretenských jako pořekadel, je to taková tichá nevěra, jakože už se nad vámi smráká. A co teprve dvojsmyslné SMSky no pak... nebo řeči, nedej bože. No to je tohleto sexla bych si. To teda už není smajlík. To už je úplně na rozvod. No tak já nevím, na co to je, ale jako mě fascinovala i ten způsob toho výrazu. Jak už je to posunutý úplně jako to aerobiku, nebo prostě... Zářez na pažbě? Ne, to jako dáme si bridge, nebo můžeme jít na volejbal, nebo sexla bych si. No mně se hrozně líbí ten termín kamarád s výhodami. Kamarád, to neznám já. To je výraz mladé generace. Kamarád s výhodami znamená, kamarádíme se a když je těžký den nebo je třeba něco oslavit, tak se spolu vyspíme. A to se říká je třeba, kamarád tak... s výhodami? Ano. A výhoda je, že se spolu můžou jako vyspat? Že to je jako za našich mladých let, to bylo, jdeme do hospody a něco probereme, tak... Za vás to bylo. Já nevím, co se dělalo za vašich mladých let. My jsme chodili do hospody. My jsme byli doma za mých mladých let. Jsme si četli klasickou literaturu. Balzaka a tak.
Tak to si myslím, že si dneska kamarádi s výhodami nečtou. Ale čím je tam ta výhoda? Jakože... Výhoda je, že si může říct, hele, dneska bych fakt potřebovala, abys mi dal nebo dala. Vysílá se to až po 10. hodině? No to si když tak u soudu vysvětlíte. Daniela Ková! Ne, to se dává dohromady, takže to je skládací. A vlastně co to je půdce. KT3, KT2, KT1, KT4? No, to byste musel přijít na kurzy, takže to... Ne, tak mě takže, to řekněte. Takže to tím, že máte víte, pětky... Víte, že to má jenom 25%, co mám já? No právě, takže ty, co mají ty pětky, tak vlastně ty pětky opravdu, co chtějí, mají cíl, takže ten toho cíle vždycky dosáhnou. A co to je to KT4, KT3, KT2, KT1? To jsou takové karmické trojuhelníky, které působí... Ale je to prázdný, to moje. Není. To ne, to ještě tuhle část musíte dát dohromady s jinou částí. A tak proč mi to dáváte, jedno... když mi nechcete říct, co to znamená? Ale to si budeme povídat o tom třeba někdy potom hodinu, dvě hodiny. Budeme celý rok scházet, aby jsme tady luštili tyhle ty. Aby mi pak řeknete, je to blbý. Až vám bude ouvej, tak řeknete. Celý rok budu chodit a prosím si, je ti blbě, no teď to jsem ti chtěla ukázat. To je ta šestka tady. No, už jenom 6 dní. Pak už ti bude dobře. To vás rozesmálo tohle, jo. Že jo? Ne, ale tak jednou za čas se člověk dostane i s takovýma super číslama, která máte, třeba do té dvoječky, kterou teďko máme. No, a najednou budete líní, nebudete vědět kudy kam, že jo. Ne, ale dobře, s dvoječkama, s takovýma číslama, tak vy říkáte, jsou to super čísla, v čem jsou super teda? No, protože máte ty pětky a osmičky, to znamená, rychle, to vám, to, rychle vám to myslí. Jo, to jsou umíte pětky a osmičky, pěkně, čili no, třeba protože... čtyřky a sedmičky jsou pomalejší. Trojka... Trojka je vychytralá. Trojka je vychytralá, podívejme. Ta je mazaná, ta je dobrá. A takový blbý čísla, jako blbeček. Ale nejsou blbá čísla, jsou dobrá, jsou méně dobrá. Čtyřka, sedmička jsou nejtěžší čísla. Čtyřka, sedmička, jo. Sedmička je náročné, velmi náročné číslo. Co to znamená náročné? Jsou to životní zkušenosti, to znamená, že ten člověk opravdu pořád něco řeší, je pořád na nějaké křižovatce. Jo, vinterý, no to no. No. To tam nemám, a čtyřka je zase takové, tomu říkám, kopáčské číslo, jako kdyby člověk pořád byl někde dole v podzemí a pořád se prohrabával tím životem. Takže vidíte, pětka je něco, to, co vy máte třeba. Je to jako, že vstoupíte nebo sednete si do balónu a ten balón pořád někam letí a letí a vy máte svobodu a odvahu všechno dělat. To čtyřky nemají, čtyřky mají strachy. No a tady je třeba had šedý, Buvol Fénix. No jo, tak to už je další téma. A třeba, co to je Buvol Fénix? To je, s kým si máte rád, s kým si sednete. Já mám rád Buvola Fénixe. S tím si sednete. S tím si sednu, jo. A jak vypadá Buvol Fénix, prosím vás? Ale to plus, zase minus. Už, to už je zase je astrologie, čínská astrologie, to už je zase trošku ještě. Protože numerologie by měla spolupracovat s astrologií. A to had šedý, to tam mám několikrát. No jo, no. To zní hnusně had šedý. Proč? Jako... No had je hnusnej, ne? Takový není. Jako, no není, no, ale je to takový divný, jako u nás se používá symbol, je to had jako zrádce, že jo? Zrádce, no. Ale tak on je i moudrý had. Jo, takhle, on zradí, ale moudře. No, třeba. Ale tak to je třeba téma teďko. To je téma i těch osmiček, co teďko teda řešíme v tom roce 2018, tak osmička patří diplomatům. Jo. Proto jí vlastně osmičku mělo hodně vládců, králů, císařů, jo. Nebo prezidenti. Že? A vy takhle sobě si to taky uděláte někdy, že si ráno mrknete číselně, jak to s váma vypadá? Když potřebuju, tak jo, ráno. A odpovídá to tak? No musí. Jak musí? No vy tomu věříte. Tak vidím, tak. Vidím to. A jak jste na to přišla to dělat? Asi to přišlo nějak samo, nějak od malinka jsem se bavila s čísly. A jak jste se jako malá bavila s čísly? 5 a 3, 8. Taky, no, taky. To taky. Si neumím přijít, takhle ne, jako jsem se sčítala ve volným čase. Jsem si zapisovala data narození různých prezidentů. Prezidentů? A já měla to štěstí, že tenkrát v tom Rusku nějak pořád po sobě umírali ty prezidenti, tak jsem těch datumů měla spoustu. Jo, to byla ta kanonáda, to bylo šťastný přesně, období. No. Takže já měla velký sešit a tam... Abyste si psala data narození a úmrtí. Pak je to úmrtí, no. Jo? A to už vás jako přitahovali ty čísla, ty údaje.
Ale nevěděla jsem proč, že jo, takže no. Potom až někdy v hodně, když později. Jsem byla později, tak... A vy jste se jaksi ponořila do té numerologie, to se musí studovat, že jo? No, tak jsem šla na nějaký kurz a pak to už přišlo samo. Jo? A co jste dělala předtím? Předtím jsem byla trošku z technického zaměření, no a předtím jsem dělala jako ve státní správě. Jo, hodně. Takže... Ve státní správě, tam by vás hodně potřebovali na čistě. No a tam jsem se potkala se zajímavými lidmi, takže vlastně potom i vlastně, jak byl převrat, tak se politiky bývalými a těmi současnými, takže by to doplnilo můj sešit z dětství. No, ale takže vy jste schopná si udělat ráno takový pro malou... sebe? Ne, to neděláte. Na to není čas. A co nejčastěji od vás lidi chtějí třeba? No, tento rok třeba se bude hodně řešit zdraví a jo. Partnerství a je fakt, že to už teda od toho prvního týdne se řeší. A jako jak se to projeví, že všichni lidi, nebo hodně lidí řeší tenhle problém? Ono, každé číslo bydlí někde v nějakém orgánu nebo části těla. Ano. Takže ta dvoječka, která teďko je aktuální pro tenhle rok, tak ovlivňuje všechno, co je skrze pusu a dýchací ústrojí, takže spoustu lidí už je třeba zahleněných, nebo je bolí zuby. A ono to končí, ona ta dvoječka má pelíšek v žaludku, takže spousta lidí už teď má problémy s trávením, je jim nějak těžko, divně. No a dobře, a ta dvoječka bude celý rok. Ta bude celý rok, jenom, že to není. Bude břicho až do prosince. Je to možné, ale nemusí to být způsobeno jenom jídlem, ale může to být taky tím, že kde pracujete, no to já bych... s kým jste, s kým se stýkáte, že ano, prostě na co koukáte, takže to není jenom. A můžu proti tomu něco dělat? No, právě ta dvojka o tom, nebo ta jedenáctka, že já vlastně zhodnotím, z toho jednoho bodu zhodnotím, jestli ten druhý bod mě vyhovuje. Já vím, a když mě nevyhovuje, že mě bolí břicho. Takže zjistit, proč nevyhovuje. Takže buď to byla dietní protože chyba, mě bolí. Buď to byla dietní chyba, buď to jste snědl nějakou kachnu z 10 knedlíky. No to fakt nehrozí. No. A nebo prostě je něco, co se vám nelíbí. To znamená, no. Že někdo, s někým jste někde byl, bylo vám z toho špatně, nebo prostě děláte nějakou činnost, která se vám nelíbí.